Existuje skutečná láska. To je láska v duchovním světě. To je nekonečná láska, neboli boží láska. V ní nejsou rozdíly mezi pohlavími, není v ní nic. Je to sjednocení lidí. Skutečně je to sjednocení lidí v lásce. Proč? Protože v tom světě není kromě štěstí a lásky nic. Tam nejsou negativní emoce pro ty, kteří nechápou a neví. Proč nejsou? Protože tam ani být nemohou. Tam vůbec emoce nejsou. Tam je štěstí, tam je láska. To je ten svět, protože je to svět Boha. Ale vědomí se pro lidi snaží vždy kopírovat. A pochopení významu láska vkládá do rámce závislosti, odpovědnosti. Ale zase, co stojí za touto závislostí, odpovědností a vším ostatním? Manipulace, komfort, hormony a tak dále. Ve skutečnosti však, pokud se podíváme nezaujatě na jakékoliv tyto milenecké stavy lásky, přijdeme k pochopení vzájemných vztahů mezi dvěma lidmi. Ale láska ve vyšším chápání mezi nimi není. Oni stále jeden druhého sledují. Stále se snaží jeden druhým manipulovat. Pořád jeden od druhého něco čekají. Pořád jeden od druhého něco chtějí. A všude kolem je co? Především egoismus. Druhý člověk je oddělen. I když dokonce vyprávějí, že my jeden druhého tak cítíme a podobně. Ovšem, že s časem cítí, systém se promíchá. Vědomí začne pracovat u dvou, téměř jako u jednoho, díky dlouhodobému soužití vedle sebe. Mohou dokonce sedět a mlčet, stejně jako duchovní lidé, ale cítí jeden druhého? Je možné cítit bez potřeby slov, protože je jediná řeč, ale to je, když už se lidé trošičku, řekněme, vytrhli z obětí vědomí. Avšak to stejné kopíruje i vědomí, když se lidé natolik zžili, žijí ve svém stejném malém světě. Zejména staří lidé ve stejnou dobu začínají vyslovovat stejné poznámky. Proč? Protože vědomí je prakticky už jedno, společné pro oba. Již jsou dva diváci a trochu více herců na scéně. Na nich systém prostě a jednoduše šetří. Ale můžeme to nazývat láskou? Ne, protože vždycky je to trápení. Všimněte si opět. Všude v různých románech, filmech, ve všech masmédiích, které kódují vědomí a nutí šablonovat, se všude popisuje láska jako strádání, tragédie a tak dále. To znamená, že je zaplněna nějakými starostmi a emocemi. A teď si to pojďme rozebrat. Co víme o emocích, o trápení a o všem ostatním? To je to, co nutí vkládat pozornost. To znamená doslova proplácet cizí scény. Neboli platit za prázdnotu, jednoduše řečeno. Nebo řečeno jazykem ekonomiky, špatný biznis. A tak se stává, že lidi ztrácejí duchovní síly zbytečně. Mohou lidi koexistovat, rodinné páry? A jak jinak, pokud je u nás takový způsob života? Pokud jsme opustili občinový systém? Už existuje takový individuální. Lidem se líbí, žijí, pro Boha tak ať žijí, mají takový styl života, tak ať mají. Banálně, úcta a vzájemné pochopení, to je již základ rodinného štěstí. Ovšem, když je aspoň někdo v rodině víceméně duchovně svobodný, chápe toho druhého, chápe, co mu teď říká septonika a podobně. Jestliže cítí úctu a řekněme, je mu komfortně, opět, komfortně a pohodlně s tímto člověkem, on mu nikdy neudělá nic špatného a bude mu pomáhat. Nachází se v trojrozměrnosti, stejně tam nějaká ta manipulace bude. Nelze donutit člověka jít duchovní cestou nebo naopak. Je to jeho volba. Avšak společné soužití v trojrozměrnosti stejně přivádí k určité vzájemné manipulaci jeden druhým, ano? To znamená, že někdo musí umýt podlahy, někdo musí zajít do obchodu a podobně. No i zde opět platí, že zafunguje banální vědomí. Chci, nechci, přetahování, já budu dělat to, ty budeš dělat toto a podobně. Obyčejné dohodnutí se s elementy manipulace. Proto není třeba z toho dělat tragédii. Ale ani pojmenovávat tyto věci láskou. No řekněme, že můžeme, ale je potřeba přidat uvozovky.
Jaká láska? Pozemská nebo duchovní láska? Ale lidé si to často pletou. V tom je problém. Pokud však máme mluvit o těchto věcech otevřeně, tak jak to doopravdy je, mohlo by to narušit rodinný způsob života, protože lidé začnou kopírovat nechápajíce podstatu. Aby to pochopili, je přece jen potřeba duchovně se rozvíjet. Potom se nám vše zjednodušuje a lidé neutíkají z rodiny, neničí ji. Naopak se rodiny stávají pevnější. Pokud někdo skutečně nastoupil na duchovní cestu, oni se nemohou rozpadnout. Dokonce, když se jeden člověk v rodině skutečně dal na duchovní cestu, zabývá se duchovním rozvojem a druhý se zajímá o nějaké náboženství, protože jakékoliv náboženství stejně vede k Bohu. No a jestli člověk, připustíme, se zajímá o náboženství, provádí obřady a tak dále, nadále žije stejně tak, jako žije obyčejný člověk. Bude jim to překážet? Ne, nebude. Člověk, který jde duchovní cestou, si může zajít do kteréhokoliv chrámu a navštívit jakékoliv shromáždění. Tomu nijak nepřekáží, protože tam, kde je zmiňováno jméno Boží, on by se měl cítit komfortně. Protože v každém případě hovoří o jeho domovu. Je to stejné, jako kdybys emigroval, nebo byl nucený být nějakou dobu v cizí zemi. Ty vzpomínáš na svůj domov. Je ti dobře a ty víš, že je to tvůj domov. Víš, že se tam vrátíš, dřív nebo později. A když prochází nějaké shromáždění lidí a oni hovoří o tvém rodném městě nebo o tvé rodné obci, jistě je zajímavé být u toho. A proč by ne? Proč se nesetkat s těmito lidmi, stejně smýšlejícími, správně? Proto je to normální, je to přirozené. Zpravidla, no zřídka kdy, kdy člověk touží milovat jednoho člověka. A tak oni, no, jak to bylo v jednom starém filmu, kde se říká, já si vykračuji a všichni chlapi jsou ze mě pav. Jdu jak krasivý po ulici. A vše vstřečné lidé tak stolbinějí. A které poslaví tak padají. I sami sebou v štegle ukladujíce. No vždy to vědomí vypráví, stanu se tak krásná, jdu po ulici a chlapi padají. No je to vědomí a u mužů naopak, že všechny ženy přímo na něj letí. A k čemu mu jsou všechny ty ženy? Zeptal se sám sebe, co s nimi budeš dělat? A zde to právě je, všichni jsou moji, všichni mě milují, nikoli já miluji. Všimněte si, nikdo netouží a neprosí, já miluji. Všichni touží, aby jeho milovali. Lidé milovali, Bůh miloval. A kde jsi ty? Kde je tvoje láska? Dokud se člověk nenaučí milovat, to znamená, pokud se člověk sám nestane zdrojem těchto duchovních sil, sil Alatu, tak bude chodit v kruhu a bude poslouchat své herce. To znamená, že se člověk bude mýlit. Proč to tak je? V prvé řadě proto, že nás v dětství učí chovat se správně, nedělat některé věci. Tohle nedělej, to není dobré. Tohle nedělej, to je špatné. A tohle můžeš dělat, to je dobré. Tomuhle nás učí, ale neučí nás, co se zatím skrývá. Myslím tím, co stojí za tím, co nás nutí se tak či onak chovat. Dokonce v dětství. Dělat to, co není dobré. A co zatím stojí? Zatím stojí právě myšlenka, kterou negenerujeme. My ji přijímáme. A právě tyto myšlenky nás nutí dělat a chovat se k druhým špatně. Dokonce i k sobě samým. Častokrát na škodu sobě samotnému dělat určité skutky, za které sami pak zaplatíme. Tak pracuje naše vědomí. Kdyby nás v dětství učili sledovat své myšlenky, kontrolovat je, nepřijímat to, co je špatné, a vysvětlovali, jak se to dělá, tak ani v dospělosti bychom chyby nedělali. Nesnažili bychom se najít toho, kdo nás bude milovat. A skutečně bychom milovali ostatní, milovali život, milovali Boha, milovali jeden druhého. A svět by byl zcela jiný. Je to banální, je to jednoduché. Skutečně je to jednoduché. Ale k tomu, aby se toto jednoduché stalo realitou, realitou pro všechny lidi, je třeba překonat ohromný, těžký práh. Všichni, kteří chápou a všichni, kteří nejsou lhostejní, opravdu nejsou lhostejní.
Náboženství existují tisíce let. Stejný počet let existují války. Stejný počet let existují zločiny a protiprávní chování. A stejný počet let nejlepší lidé ubližují svým příbuzným a blízkým. Velmi často. Proč se to tak děje? Protože promiňte, my jako lidé jsme manipulováni těmi, které odedávna nazývali démony. A proč démony? A co jsou to ti démoni? A zde by bylo zajímavé nahlédnout do minulosti, kdy se poprvé objevily tyto výrazy a co znamenaly. Démon znamená nedílnou část člověka. To znamená, živočišná část samotného člověka je démon. Kdyby lidé z dětství chápali, že v sobě mají anděla i démona, stáli by na straně anděla a vychovali by v sobě pochopení, že démon je přivede v konečném důsledku do hrobu. Nedá jim život. Nedá jim svobodu. Tak by se ho zbavovali ještě v dětství. Ve starých dobách byl zajímavý výraz. Když ho převedeme, řekněme, na náš současný jazyk, zněl by přibližně takto. Svobodný člověk zůstává dokonce ve vězení svobodným. A otrok svého vědomí dokonce na svobodě zůstává otrokem.